volání přírody. Už zase vás hecuje a člápnete do pedálu. Projet stezky, které navrhovala sama příroda. I tohle je Česko. Česko na kole. Místa, na kterých se tají dech, živly na dosah, překonání vlastních limitů i pocit, že tohle vám už nikdo nevezme. Tady to mám rád. Tady cítím, že skutečně žiju.